Byla to svým způsobem částečně taktika spálení země, taktika hrůzy. Jsou lidi, kteří vyloženě jsou alergický na to, že ho někdo spojuje s upírem. Když se řekne Drákula, jako první se člověku vybaví upír. Jenže skutečný Vlad III. Proslul ne jako upír, ale jako nesmírně krutý, ale i nesmírně úspěšný valašský kníže. V Rumunsku, jehož součástí se Valašsko stalo, berou Vlada Drákulu úplně jinak než zbytek světa. Vlada Cepeše, oni tam vnímají něco, když to vemu na české poměry, mezi Karlem IV. A Janem Žižkou. Když se jich zeptáte, tak Vlada berou jako národního hrdinu. Because in this time our country defeat Turkish Empire. A jsou lidi, kteří vyloženě jsou alergický na to, že ho někdo spojuje s upírem. In Romanian mythology Dracula is from is compared with a dragon. This is not a bad idea. Jméno Drákula znamená syn draka. Drákul neboli drak byl jeho otec Vlad II. Svými metodami si Vlad III. Vydobil přízvisko Cepeš, neboli napichovač. Z jihu turecký hordy, ze severu Uhři. A on, aby maličkou zemi ubránil, tak musel používat nesmírně krutý metody. Kníže Drákula je tvrdý na poddané i na protivníky. V zemi zavádí jediný trest. Je až neuvěřitelný, za jak strašně krátkou dobu on zjednal v zemi pořádek. Dal příkaz, aby jeho podriadení zhromazili všetkých žebrákov vo Valašsku. Zprostředkoval pro ně hostinu a když se všichni společensky unavili, tak nechal zatlouc všechny dveře v té obrovské budově a prostě je zapálil. A když se ho pýtali, že jako jste to, proč jste to urobili, on povedal: no, vyriešil som ten problém. Žobráci nemusia trpieť, že nemajú čo jesť. My, slušní ľudia, nebudeme nikým obťažovaní. Čiže jeho argumenty boli takéto. A kto by sa opovážil povedať slovo kritické? Hneď by tam bol na dvore napichnutý na kôl. Přesouváme se do města Targoviště. Právě tady bylo hlavní město Valašska a dochovala se tu i Vladova obytná věž. Právě tady prý vzniknul slavný obraz obětí napíchnutých na kůl a Vlada, který u umírajících v klidu večeří. Byl to nesmírně krutý trest, vykonával se velice jednoduše. Vzal se zašpičatělý kůl, ten odsouzenec byl na něj posazen, svázán, a ponechal svému osudu a vlastně váhou vlastního těla propadal stále níž. Byla to třeba, ty lidi umírali třeba týden. Kníže Narážeč přezdívali Vladovi už jeho úhlavní nepřátelé, Turci, kteří se Valašsko snažili dobít. Byť byli v mnohonásobné přesile, mnohokrát odtáhli s porážkou. Zorganizoval 6 tisíc hlavů malou armádu Valachov a proti 200 tisícům Turkům se postavili. Byla to svým způsobem částečně taktika spálení země, taktika hrůzy, kdy Turci postupovali na sever. Když se turecká armáda blížila k městu Târgoviště, musela prejsť alejou 25 tisíc napichnutých Turků, kteří ještě žili. A si to farbisto představme, že asi ako to na těch tureckých janičarov působilo. Vlad ale na čas o svůj trůn přišel. Byl zatím pravděpodobně úskok a falešné Vladovy dopisy, které se dostaly do rukou uherského krále Matyáše Korvína. A zde se do Vladova příběhu dostává i česká stopa. Matyáš Korvín neváhal a vyslal za Vladem Drákulou stíhací komando a to stíhací komando vedl Jan Vyskra z Brandýsa. Vladovo uherské zajetí trvalo celkem 12 let. Jeho strašidelná pověst ale neutrpěla ani v nejmenším. Nicméně jsem se v jednom jeho životopisu dočetla, že jak přetrvávala ta jeho takřka strašidelná pověst. Takže jednou Matyáš Korvín
měl na svém dvoře turecké poselstvo a on se k tomu jednání, je to teda spíše legenda, pozval právě Vlada a údajně ti turečtí vyslanci byli natolik jako zděšení, že mu odkývali všechno, co si přál. Drákulova děsivá pověst ale přetrvala staletí a mohou za to rumunští Němci. On první, koho teda tvrdým způsobem zkrouh, tak byli němečtí kupci, obchodníci a ty samozřejmě v různých jarmarečních písních, různých pamfletech tuhle osobu vlastně dehonestovali takovým způsobem, že z ní udělali vlastně krvavou šelmu, která vlastně neměla nic jiného na starosti, než vraždit lidi těma nejhoršíma způsobama. Hrozivá pověst děsila dokonce i komunistického diktátora Nikolaje Čaušeska. Osobně pověřil tajnou policii, aby pátrala po všem, co může souviset s tajemnými silami, které se možná dosud skrývají ve zdejších nedostupných horách. On věřil, že v rumunských horách na tom Valašsku žijí bosorky, čarodějnice. Hej? Ale výsledky po sekuritáte, ty fascikle z archivov zmizly, to někdo ukrývá a má zjavně na to důvod. Spojitost Vlada Napichovače s posledním rumunským diktátorem je silnější, než by se mohlo zdát. Nedaleko Vladova hrobu si Čaušesku zřídil svou rezidenci a popravili ho ve Vladově hlavním městě. Ale toto nejsou všechny památky a všechna dochovaná podivná místa. Na skutečnou Drákulovu pevnost a na záhadu obestírající jeho hrob se můžete těšit příště.